Vyvození číselného oboru, strana 3, cvičení 2. Přečteme si zadání, počítejte. Co máme počítat? Počítejte po jedné od 590 do 605, od 690 do 705 a zpět. Tak. Pokud to někdo nedokáže z hlavy a máte učebnici Matýskova matematika nebo jinou učebnici, kde jsou číselné osy, tak si můžete pomoci těmito číselnými osami. No a my to zkusíme z paměti. Takže co máme? Počítat po jedné od 590 až do 65. 65. Tak 590. 591, 592, 593 napovídejte mi, jak mě to jde rychleji. 594, 595, 596, 597, 598. 599, a když přidám další jednotku, tak mám hotovou celou desítku, čili 600 a 601, 602, vejde se mi to tam, 603, 604, ale jo, 605. Tak, a mám počítat i zpět ale tak to už teďka můžu takhle obsat zpátky, takže to zpět zkusím tady to druhé. Čili od 705 do 690. Takže budeme ubírat 704, 703, 702, 701, 700 a teďka před sedmi je 600 a 600 podobně jako tady 90. 9, 698, 697, 696, 695, 694, 693, 692, 600. Vidíte, už se pletu. 691 a má by to být to do 690. Tak snad jsem tam našel tu jednu chybu, kterou jsem tady udělal. Dobře, tak počítejte po desítkách, od jedné stovky k druhé, tak si vybereme jenom tu jednu a zkusíme tuhletu. Takže po desítkách. 600, přidám 10, 610,

To je ukázka úlohy B a úloha C. Po stovkách od 0 do 1000 a zpět, tak tady si vyberu jenom to zpět. Takže jedeme. 1000, minus 100, po stovkách dolů. 900, 800, co předchází za stovku? 700, 600, 500... 400, 400 a už zase myslím na další. 300, 200, 100 a 0. Tak, z každého cvičení jsme si ukázali něco. Paní učitelka, pan učitel vám třeba dají jiné údaje a budete počítat po jedné, po deseti nebo po postech. Tak já si myslím, že se do tisíce Počítat naučíte.